jsem nadšená z toho, že je tady čím dál tím víc lidí, že se sem nacházíte cestu. To, že jsme v letošním roce oslavili 25. výročí našeho vstupu do Severoatlantické aliance, to nám dává tu ochranu, to nám dává ten deštník, proto abychom mohli slavit ten den, jako je třeba ten dnešní, tady všichni společně a neměli žádný pocit nebezpečí. A přeju vám, abyste si tady dnešní den s armádou a s námi se všemi opravdu užili. Díky, že jste přišli, moc si toho vážíme.